Čau, vítám u nového videa a dneska se podíváme na Mirai dopis. Skupina Mirai vydala novou písničku, ještě jsem ji neslyšel nikde, naštěstí se mi vyhl v rádiu a podobně, takže já jsem zvědav a těším se, ale podle náhledovky, kterou vidím, tak bude to asi nějaká sputnější záležitost, i když dopis může být cokoliv. Jo, dopis může být i smutná záležitost, když vám přijde vyúčtování a podobně, ale myslím si, že tohle bude spíš dopis ve smyslu nějakého smutného oznámení nebo takhle. A nebo taky ne, možná se pletu a bude to veselá písnička, veselý song. Jo, Mirai od posledního alba vlastně až teď začali vydávat nové tracky, takže já jsem za to rád, že jedeme dál. A zrovna v tuhle chvíli, co se dívám, tak má mít 5 hodin premiéru nová písnička Summer Love, takže na to uděláme asi taky reakci. Ale dneska se podíváme na dopis. Poslední album Mirai, co vyšlo, tak na něm spolupracovali, pokud se nepletu, ještě s Davidem Stipkou. A to album je fakt jako parádní, takže věřím, že i dál prostě budou pokračovat. Nevím, jestli s někým spolupracuju teď konkrétně na těch písničkách, nějaký textaři a podobně, ale já jsem na to velice zvědav a my se dneska jdeme podívat teda na Mirai. Písničku Dopis. Jako čekal jsem cokoliv, ale hned na začátku jako tuc tuc jsem nečekal. Ok, to tam má, sorry, já to dám znova. Nějaký potion? Spálím svoje duše, je mi líp. Vnímám svět kolem sebe mnohem víc. Vidím barvy černobílej věcí. Na cestu domů mi svítí měsíc. Na chvíli půjčím si ho z oblohy. Zase ho vrátím zpátky. Jen prosím na splátky. A dej mi čas, dej mi čas. Dechl jsem svoje duše. Trochu se bojím, že z ní nezbylo nic. A tak to jenom stojím, abych věděl sám, to jestli mě to bolí, bolí. Píšu dopis sobě, zamknu, mám klíč, ať si ho přečtu, ať si vzpomenu. Somebody else, kdybych byl somebody else, yeah. Píšu dopis sobě, zamknu, mám klíč, ať si ho přečtu, ať si vzpomenu. OK, takže víme, jo, takže se jedná o dopis, že píše prostě sám sobě nějaký vzkaz, nějakou zprávu, aby se mohl přečíst později a na něco si vzpomněl. O, dobrý, dobrý. Ten začátek mě trošku zarazil, ale tady toto nezní jako typický Mirai, toto je takový, jak to říct, takový víc R&B, že to je víc jako do tohohle žánru. Ale každopádně jako zatím dobrý, nemám jako žádné výtky teda, co bych tomu jinému řekl, jako akorát trošku, je to změna, ale jako neříkám, že ke špatnému, jako určitě zajímavý track. A ještě nejsme na konci. Prší z nebe, si už je čas vrátit zpátky na oblohu nás. Já vím, promiň, už sebou vám poslední večeře a doma zamávám. Dechl jsem svoje duše, trochu se bojím, že z ní nezbylo nic. A tak to jenom stojím, abych věděl sám, to jestli mě to bolí, bolí. Píšu dopis sobě, zamknu, mám klíč, ať si ho přečtu, ať si vzpomenu. Somebody else, kdybych byl somebody else, yeah. Píšu dopis sobě, zamknu. Mně se strašně líbí, jak Mirai dokáže tady tyhle ty výšky. Jde to, pustím si, počkej, tady ten začátek je refrén. To bolí, bolí. Píšu dopis sobě, zamknu, mám klík. Zamknu? Jo, ono mi tady tohleto prostě těch písniček vložit hezky tady tenhle ten tón. A nespočetně krát se už to vlastně ukázal, předvedl tady tohleto a mi se to strašně sedí vždycky, jak on to dokáže dopasovat tak, aby to působilo hrozně dobře.
A jako zajímavé. A ta anglická část je taky osvěžující, že tam vlastně je. Není to úplně na sílu, ale jako sedne mi to tam. Píšu dopis sobě, zamknu, mám klíč, ať si ho přečtu, ať si vzpomenu. Somebody else, kdybych byl, somebody else, yeah. Píšu dopis sobě, zamknu, mám klíč, ať si ho přečtu, ať si vzpomenu. Somebody else, kdybych byl, somebody else. Musím líbit ten konec, jak on to řekne ještě. Ještě trošku a zvedne to. To se mi tam líbí. Somebody else, že to není jako tak jako že to nejde do roviny, no že to neklesne úplně a že tam je takový ten skok toho hlasu. To se mi tam jako fakt sedne. Píšu dopis sobě, zamknu, mám klíč, ať si ho přečtu, ať si vzpomenu. Somebody else, kdyby byl. Mají mě prostě, Miraj prostě ví, oni mě jako fascinují prostě některé písničky, které ani třeba vy neznáte, protože se nedostanou do povědomí až tak moc, ale na albu třeba jsem našel písničku, která absolutně mě prostě chytla a není známá, jako není mezi lidma, že by se hrál v rádiu, není toto a jako jenom lidi, co si poslouchnou celé album, nebo jako fanoušci vyloženě třeba tu písničku znají. Je to s my dva spolu s Alba Arigato? Špatná výslovnost, sorry. Ale jako tady tohle, ze začátku jsem měl obavy, že to bude takové moc dunivé, nebo jak to mám říct. Ale prostě už ten referén jakože je chytlavý a už mi mají. Už to je jasný a tohle si určitě jako přehraju mnohem víckrát. Tohle není věc, u které bych si řekl, že stačilo mi jednou. Let's go. Tohle bylo dobrý, tohle bylo nový, osvěžující, ale já si dám ještě jednou ten refren, protože ten mi baví. Píšu dopis sobě, zamknu, mám klíč, ať si ho přečtu, ať si vzpomenu. Somebody else, kdybych byl, somebody else, yeah. Píšu dopis sobě, zamknu, mám klíč, ať si ho přečtu, ať si vzpomenu. Skvělý, ten refren mě fakt jako chytnul, tohle, takhle to funguje, jednoduchý, zapamatovatelný prostě, takhle se dělají hity a lidi si tohle zapamatujou, není potřeba dělat víc, ono se to prostě chytne, tady tohle si myslím, že bude v rádích jako absolutně bez debat. Takže jo, díky vám, že jste se dívali, tohle byl Miraj dopis, v popisku máte všechny odkazy na všechny sítě, co potřebujete. Můžete mi do komentářů napsat, jak se vám líbí dopis od Miraj. A nebo jaká vaše oblíbená písnička od Miraj třeba. Třeba nějakou, kterou taky jako lidi neposlouchají, není populární, ale je to váš top. A samozřejmě můžete doporučit i jinou kapelu, jiné singly, na které můžeme zareagovat. A uvidíme se u dalšího videa, takže se mějte a čaute.